Keď sme prišli na farmu Kozinka vo Veľkom Blhu, jej zakladateľka a majiteľka Petra Pajasová mala plné ruky práce. Iba pred celkom malou chvíľou pomohla priviesť na svet kozliatka. Máme tady naši tříletou kozičku Lidušku, která právě asi před hodinou porodila krásná dvě kůzlátka, má kozičku a kozlíka. Kůzlátkům je třeba dát po porodu co nejdříve mlezivo. Pokud nejsou schopna sama cucat, tak vlastně mlezivo si oddojíme do flašky a podáme. Pokud jsou schopna sama cucat, tak přistavíme ke koze a dohlédneme na to, aby dostali dostatečné množství. Pocházím z Úval u Prahy a vlastně celý život už odmala jsme se zaobírali doma chovem králíků, drůbeže a vlastně chovali jsme králíky i pro výstavy, takže mi bylo poměrně blízké i chov třeba koz, prasátek, koní. Po střední škole, po gymnázii tu Rimavskej Sobote, jsem se rozhodol jít na vysokou školu do Prahy, na Českou zemědělskou univerzitu. Tam jsem se zoznámil s Petrou, na konci prvého ročníka. Ona už v tej dobe chovala kozy, síce len dve, ale venovala sa drobnochovu. Mali sme tu pozemky, mali sme tu zázemie. A pretože okolí Prahy je všetko veľmi drahé, tak sme sa rozhodli vrátiť sem na Slovensko, na stredné Slovensko. Keď moje rodičia začali hospodáriť, bol som ešte dieťa, tak v podstate vyrástal som v poľnohospodárstve, v farmárčine. Takže mi to prirástlo k srdcu, je to v podstate aj moje hobby. Můj manžel vlastně už od začátku počítal s tím, že bude pokračovat tedy v tom zemědělství s rodiči. Já jsem ještě tak trošku váhala, zda mám pokračovat s nimi, nebo se mám rozhodnout pro nějakou vlastní činnost. Nakonec jsem se tedy rozhodla, že vlastně se vydám teda jakoby svojí cestou a že si založím tu kozí farmu a vlastně budeme se zaobírat chovem koz, případně zpracováním mléka a dalšími záležitostmi. Pokud se člověk rozhodne pro podnikání v zemědělství, tak nedá se to brát vyloženě jenom jako práce, ale musí to být jeho koníček, jeho hobby, jeho životní styl. Čili nelitujeme ani nějak toho, že nemáme vyloženě dovolenou, že si můžeme prostě odjet na týden na 14 dní. To se až tak nedá, ale zase nás to baví ta práce, máme radost z toho, když se nám daří, když se nám prostě máme nové přírůstky. Je to prostě, myslím si, že to jako má smysl. Že je to pro mě dobrá cesta. Když jsem se rozhodla, že tedy se přistěhuji na Slovensko, tak vlastně jsem si v Čechách nakoupila kozičky, asi 10 kusů a přivezla jsem si je sem. Pořídila jsem si čistokrevného anglonubijského kozla a postupně jsem vlastně začala i se zaoberat tím čistokrevným chovem anglonubijských koz. Tak jako v každém podnikání, tak i v rámci toho zemědělství určitě přijdou těžké chvíle. Může to být nějaké nepovedené třeba porody, odchovy, neúroda, povodeň a podobně, kdy člověk má prostě chuť, řekněme se na to, vykašlat, prostě nechat to jít, něco jiného dělat, ale prostě my to máme v sobě, takže i když nás to v tu chvíli jakože strašně štve a třeba bychom toho chtěli nechat, tak prostě za pár dní prostě nás to zase přejde a vidíme, jako, že prostě ano, má to smysl zase se do toho znova pustit. V poslednej době si čoraz viac uvedomujeme, že ak chceme být zdravší, musíme konzumovat kvalitné potraviny. V tom případě by sme určitě nemali zabúdať na kozie mlieko. Na farme Kozinka mají momentálně mlieka málo, protože všetko vypijú kozľatá. Ale vždy zostane aspoň toľko, aby Petra pre rodinu pripravila některé pochůťky. Můžeme si vyrobit z toho mléka, pokud budeme mít dostatečné množství, pěkný čerstvý sýr, který může být buď přírodní, a nebo různě ochucený bylinkami, kořením, česnekem například. Můžeme si vyrobit i pěkný polotvrdý sýr, toto je zrovna klenovecký sýrec. Potom si můžeme vyrobit výborné kozí jogurty, buď přírodní, bílé, neochucené, nebo si můžeme ochutit například marmeládou, čokoládou, co kdo má rád. A dále, pokud nevíte, co se syrovátkou, tak si můžete vyrobit výborný zakysaný syrovátkový nápoj. Je to výborný zdroj bílkovin, vlastně to pročišťuje organismus a dodává to spoustu živin. Rozbehnout jakékoliv podnikání vůbec nie je jednoduché.
prípade Petry to bolo zložitejšie aj preto, že vymenila nielen blízkosť veľkého mesta za dedinu, ale kvôli manželovi odišla aj do inej krajiny. Začala na novom mieste, v novom prostredí. Po přistěhování vlastně jsem do Blhu, byl ten přechod takový trochu těžší pro mě, protože přeci jen jsem měla možnost chodit do města, chodit nám do divadla, na koncerty a podobně, což tady až ty příležitosti takové nejsou, ale zase já se přiznám, že mi to město jako takové mi nechybí. Jo, já jsem ráda, že tady je klid, není tu příliš lidí, máme čistý vzduch, přírodu, prostě člověk může být venku kdykoliv chce. Pokud chceme jít na nějaký kulturní program, tak vlastně máme možnost, to zase se nedá říct, že bychom nechodili. Takže já si myslím, že kdo chce, tak si vyžití najde i při tom zemědělství, i když samozřejmě člověk musí vždycky počítat s tím, že to zemědělství, zvířata jsou na prvním místě a teprve potom může si vlastně najít ten jiný program. Ak podnikáte v poľnohospodárstve, musíte rátať s tým, že keď je žatva alebo sa rodia mláďatá, na voľný čas treba zabudnúť. Ale ak vám presne tento životný štýl vyhovuje, potom je to najlepšie, čo sa vám vôbec mohlo stať.